večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na v pořadí již čtvrtém městském plese. Ples města Bakov nad Jizerou, víte, že je vždycky něčím zajímavý. Dnešní téma je šťastný ples. Já doufám, že pro tento večer budete všichni šťastní, a protože bych byla ráda šťastná na začátku i já, tak zcela netradičně budu tančit se svým mužem. Takže zcela tradičně všichni povinně první tanec. Děkuji a hezký večer. Dobrý večer, dovolte mi, abych vás pozdravil jménem naší kapely, která vám přijela dnes hrát. MK, to je Markéta, a všichni my dva máme stejný monogram MK, takže to je takový MK trio. Vám dneska večer přichystá snad příjemnou atmosféru pro tanec. Těšili jsme se sem, i když je to vám sdělím až později, rarita v našem momentálním životě. Poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Bez řečí jsem každou práci vzal. Štíty hoj,